mistr České republiky v 9 boji žáků, tak jak se budou hodnotit oba ty dva dny? No, první den to moc nevyšlo, tam jediný překážky, toho jsem se bál, ale zbytek všechno daleko od osobáků, takže nic moc. A dneska to vyšlo, dálka super, sice bohužel po třetí pokus byl velký osobák, ale tolik přešlap, takže nic moc. Vejška osobák, kole osobák, kilák, moc se mi dobře neběželo, ale spokojenost největší. Vy jste vyhrál také v hale, tak jak byste porovnal, jak se vám závodí v hale a venku a oba ty mistrovské 9 boj a 7 boj? V hale se mi závodí rozhodně líp, že neřeším vítr, počasí, vím co si oblíct, ale zároveň venku je, jak je to další, jakoby ta hlava venkovní sezóna, tak oba mistráky se mi líbily. Do budoucna plánujete být vícebojař nebo se chcete specializovat na nějakou disciplínu? Rozhodně vícebojař, to mě baví nejvíc. Děkuju moc a gratuluju. Jo, děkuju moc.